Takže jsme na Palolam Beach. Včera a dneska strašně pršelo. Včera začalo pršet někdy okolo 1 hodiny odpoledne. A pršelo vlastně celou noc, až teď vlastně je 3:30 a přestalo pršet. To moře jsem nikdy takhle neviděla. Vypadá to jako velký bahniště. Verča říká, ty jsi toho ještě neviděla. Jak ještě neviděla? No je to pravda. Ještě jsem toho neviděla hodně, ale tohle jsem teda opravdu ještě nikdy neviděla. Takže to vypadá takhle, nevím, jestli to tam bude dobře vidět. Půjdeme blíž. Ale co se nám tady nejvíc na té pláži líbí, to je úplně úžasný. Tady ty kravičky. Oni tady prostě takhle leží. A pejsci. Pejsci a telátka. Jsou tady malý štěňátka. Úplně úžasný. A prostě takhle krásný kravičky. No je to úplně úžasný. Je tady docela dost lidí, což nám přijde hodně teda divný, že zrovna jako když je takhle jako de facto ošklivý moře, tak všichni vylezli. Jestli je to nějaká senzace, to nevím, ale všichni najednou vylezli a jsou na pláži. Normálně, když je krásné sluníčko, čistý moře, tak tady nikdo není. Takže tady jsou takhle ty kravičky, úplně úžasný. Nikdy jsem teda kravičky na pláži neviděla. Takže takhle to tady teďka vypadá.